Příště než zas vyhodíš to, co nesmyslně nakoupíš, zkus zamyslet se nad škodou s tvým plýtváním spojenou. Plýtvá se všude na světě a tím ubližujem naší planetě. Vždyť v Česku každý z nás vyhodí potravin kilogramů 60. Dochází k zbytečnému plýtvání energií, vodou, půdami. Jedná se téměř o zločin, když vyhodí se miliarda tun potravin. Proč mi tedy plýtvají, když jich jinde dostatek nemají? Tak šetřme naší planetou, ať nemusíme hledat jinou. Radši kupme jen, co sníme, a jídlem už dál neplýtvejme. Lidé téměř šílejí při slevách v zemích vyspělých. Nesmyslně pak kupují, co nikdy nespotřebují. Zbytečně se i vyhodí, co nevhodně se uskladní. Není však příliš velká práce, vhodné skladování a recyklace. Proto změňme svoje myšlení a věnujme se třízení. A tím zmenšeme množství odpadků, co dostanou se na skládku. Vždyť není těžké snad správný kontejner vyhledat. Tak šetřme naší planetou, ať nemusíme hledat jinou. Radši kupme jen, co sníme, a jídlem už dál neplýtvejme.